Paní ředitelka je spokojená určitě? Velice spokojená, protože to byla teda ukázka komunikace s lidmi, jak zpívat, bavit, vynikající. To by bylo na folkloru. No, tak tam je to něco jiného. Já jsem tak do zpravodaje jsem dala vlastně informaci, že si tady svým zaspívají a zatancují a ona to byla pravda. Nádherně dokázala. Takže vyšlo to, koncert vyšel, a i co se týče návštěvnosti, že? Co teďka čeká ve Strážnici, co taká populární kapela? A na podzim by tady měl být klus, takže doufejme, že to všechno bude. Vy to budete vědět, kdy tady bude. Tak máme to rozjednané, ale tak měli bychom to vědět během měsíce. Tak děkuju, těšíme se. Lucí! Thank you.